plánem spíš napravo, protože jako ono tam není moc velký, ale reálně jsou dva baráky spíše. Píča, to má na čtvrté. Sorry. Dead. Taky dead. Ještě jedni čuráci tu sali, a? A mě také ještě jedna, a nevím kde. Mám Maven. No. Já mám píča. Dead píča, no. Ale už mi tady nejsou ty katany. No, typek už to, typek to měl už. Tak bych měl být víc, ale do piče, jedna. To je taková dřevěná dvě tyčky, no, piče. No tak máš katanu, vole? Mám, a on to asi z toho zabral, ale jako. Já však, já. Tady jsou někde, vole, někde. Asi neutekli teda. Já nemám hýl. Já jsem tu. Remed mi zmiň 50. Kámo, ty píčo. Ale jaká mám dvě SMGčka, oni budou mít všechno, vole. U mě na... A já jsem dal vám pump za 100. Je to jiná. Zůstane na fajtě. Já ti napomůžu teď. Tohle z píča, kámo, ale... Jo, a já mám broku, vole. Melo, ty kurvo. Nejď. Já to přesně jdu dělat od zítra, Morvela, už tady nikdy nebudu streamovat. Píču buzno. Já tam nejsem, vole, já nemám katanu, píča. Je to? Je to dva, ty. Já vím, no, já vím. To, dostal jsem raid. Healu se. Ty píče, jako kombat krávat, co do píče? Já jsem říkal, vole. Po nahoru. A do dolu. Zahýlám. Co? Pičo! Jsem vedle tebe, čiluj, držím. No je zvrat. Prahy Rusa. Píče, má to. On má za první. Ne. Držím, kreklej. Jusa. Kámo, co to je za buzny, oni berou všechno na první do píči. Takže tady byla karta. Tady to ještě dám méně. Jo. Kde já jsem ready. Nazdar, píčo. Nulový mrdaná, vole. Cigán, ty píčo. Dobrý, jdem pro to, počkej, někdo letí. Tady. Já. A to tře. Samozřejmě. Já mám přesně kvůli tady v něm čuráku, je podle mě dobrý vzít ty arky. Au! No, a čo, tady. A hit. To mě dál jako. Ale mám katanu, ale dobrý. Kamo, stůj do píči! Kraklej. Upí! Máš ty splashe? Jo. Dobrý, kde je tam vol? Ale oni zabili tu karťáka, vole. To je tady, vole, když u těch kanálů, píče, někde. A tam prostě jaké to strany, jo, píče. Někde, kde se spavnuje, tak musí být, vole, ne? Jo, tady to je. Tak dá to, vole. To postavili už. Já jsem tam, jsem vnitř. No fajtě proti těm, pičo. Ta stava není východ ven, takže prostě jenom všechno replacně. Jak je tam buď banda, takhle. Všechny to replacou, ne, nebo ne? Jo.
Ale... Piče, vidíš, kurva? No ale zase to prostě tam pusná jenom tak. Fight, je to tak. 150, pičo! Krekli oba! Jste pičo! Nice! Ale jak má fucking... Oh, okamžitě to odevzdej! Ona je tam druhá, vole, to debila. Jak? Zkus baitit, vole. Spíčo HP 0. Ti baitit. Linky. U mě. Až se tady někdo letí, vole, někde. No ty benzínky přistály, ale tady na tom hradě jsou, vole, jsou v tom hradě, tady. Tamo... Tady je. Tak to se to vyhrálo. 150? Fajt. Počkej, jak nejsi, jo? Fajt. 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 Tam píči, vole, no. Tak a tady jsou druhý, vole. Počkej. Kde jsou? Nejdou. Nejdou, pojď. Do. Bra. Myslím, že půjdou bra, že jo? No, také, pohodně. Teď je prostě dobrá mrtka ta pumpa, tak jsem prostě dostal za full. Mar nám byl slurp, tam. Jo, na ta bandice už jsou, tak tři dejme. Co píšeš, Bagristo? A chápu tvoje vyjadřování, vole. Tak, je. Za tebou! A, tady je miliskár. Hlavně to cigán bez fotra, vole. Jedno, za čtyři. Oj, jdou nahoru, bacha. U mě! Zára, byla ten příště úplně. Gout. Ty píče. Pojď se mnou dolů, ale oni jsou tam. Ne, se tady chcem resovat. Týpek neskočí katanou do boxu a samozřejmě, vole, kolik mi dáš, jo? Já oni měli zlatý, vole, pro tak sypali, píča. Nová služba. No, nějaký healy, píča. Tak já mám nová healu, chyba, no. Super, my jsme rozmrdali všechno, no. Se dostanu, píča, z blížiče toho, vole. Zvíčeš, to je strana. Kámo! Pojď do zána. Jak to byla ta žira tady? A? Tady jsou typce u mě. A já jsem píčuš. Peklej. Počkej, já přistám a pomůžu ti. Já jsem začal taky do píče trochu. Co to je za blůh do píči? No to čest. Peklej. Já vím, to je, já nemám uhel, vole. Ok. Jsou na hradě. Kamo, 98 vibe, ty! Ne. Naklej, dá se na tu hilou. Byla to ta bílá? Jo. Piče, co jsem dostal? A nevím, to se strašný, kámo. To taky, vole. Marko, si jaké jsem větši, jako reálně. A oni jsou na tom islandu, piče, na vrchu nad náma. Úplně háj. Skáče dolů, vole. Krekli skoro. To znamená 15, vole, do piče. Nemáš nějaký jedinej míl, piče. Mám míňa, vole. To nedej, já potřebuji fight. Počkej, do piče, já jsem midfight. Dead. Nice. Golden. Mám si, co měl, já si potřebuji něco. Měl nějaký healy? Měl dva biggy, no. Mám to. Hejt. Hra, já jdu nahoru, vole. Na hit! Hejte. Tam byl někde madmiz, ale já nevím kde teď do piči. No aha, jede zóna, já jsem volný. No. Aaaa!
Rozbito, rozbito. Co? Super, 6 jusů, vole. Ne! To je cripple. To je ta, to je piče, vole. 72 bytes, to je takhle. To neho Starka, vole. Medway, Towerclock, ta pulska. Vůzno. Vůzbanda. Počkej, co? Co s Iron Manem nebo co? Tak, s chapter to, piče. Chapter 24, vole. Tady, tahle. Ale vůbec něco má leželo, dojím tomu. To Arko, ty koko, to ze Starku, vole. To není ze Starku, to je od, vole, piče, ale vetřelců, vole. Ta ale funguje to stejně, chápeš? Aha. No, ne. Dostává ta zbraň už byla jednou in-game, ale... Už byl mimořejmě zbraní. Ajlo. Tak tady na mě neotvírají hubu, ale... Ale funguje to, ale prostě je na stejné principu, ale... Jak je ta ze Starku, tak, tak tam to je to pěta stejné, že? Tak to podobný, no. To jsou tady. Taky jsem osloval. Ježiš, že já to něco. Mě zpravil píču slová vela. Oh, ty píčo. Okay. No, slurpa, vejt. Jo, jo, jo. Taky, jestli nemáš. Počkej, vela. Dobrý. Tak se vyjilo. Dát mám to. Jste OP. To je zase vole. Boxu, jedna. Další. To se má. U mě boxu, dead. Cracklaj. Zabil ale někdo jiný, je piče. Ale ta poslední sala z někam mávala. Dneska mála. Já z toho buše, piče, ne. Jo, samozřejmě ty piče. Kámo! To 80 minus do píče. Já dobře kecal. Kde to fuck out. První hra, první den.